Ráno všem, kteří se právě teď probouzíte. Dnes je středa, 1. června, a než se vrhneme na hlavní zprávy, tak mám pro vás důležitou informaci. V uličkách starého města Prahy řádí Matěj Rupert a vymetá jeden bar za druhým. Kontaktovala mě přímo Matějova manželka Tereska, tak mě poprosila, ať to vyhlásím u nás v rádiu. Tereska si už najala paru detektivů a chce Matěje co nejdřív najít. Pokud budete mít jakoukoliv informaci, neváhejte mě zavolat. Hoří to. Dobré ráno, Prahu! Zvykne sa ztratiť, má tu lavé poty, telefon vypne a zahladí stopy. Videli ho vraj niekde v Prahe, pri starom máku vajri. Všechny známe hospody i kavárny. Takový flám, flám, flám je nákladný, jelikož netrvá dvě hodiny, nýbrž dva dny. Je to kus chlapa, štramák do pohody, rozbehne žúry, občas sa motá aj v Bratislave, ja som ho stretol v Irish pube na bare. Stál, bol voľný ako vták, aha, ako tam stál, a spieval si tento flák. Žijí sem sám, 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 sem rozmarný, obíham všechny známe hospody i kavárny, takový flám, flám, flám. Sám, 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 sem rozmarný, obíhám všechny zákony.